Dobrý ráno všem. Máme tady sobotu. Mě akorát kamarád vytáhnul, že s ním nepojedu do Jablonce na otočku. No, jinak u nás ráno v Radvanicích bylo tradičně minus 16 stupňů. Teďka jsme v Trutnově, tankuje tady plyn a je tady minus 12. Takže jako žádný teplo. Jsem měl za to, že ty mrazy ty už mají povolit a tak já fakt nevím, jak to je. To, že krut, jako to je teda hroznej, tyjo. No, uvidíme, no. Každopádně budu vám něco fotit po cestě, no. Tak nebude to takový, jako když jedu někam já, ale lepší než drátem do oka. Jsme teďka na místě, jo. Tady vznikla docela legrační situace, takže jak vidíte, tak je to tady umrzlý jako kráva a lidi si to pokoušeli s autem vycouvat, škoda, že jsem to nenatáčel dřív, takže snad pětkrát prostě vždycky si jeli dolů, vycouvali, tady na ledě zase skončili, tady v těch místech, no, nakonec teda odjeli, ale s náma to bude teda docela zajímavý, protože za prvý třeba odsud jakoby zcouvnout, no, směrem dolů a pak jakoby od spoda to prostě vyjet, no. Říkal jsem tady majiteli, tady špekuloval, co s tím, já říkám úplně nejjednodušší, prostě si topíte v kamnech nebo v čem, tak prostě to posypat škvárou a po problému, že jo? No jo. Tady o ten dekl na vozejk se jednalo, proto jsme jeli. No. V Josefově dole jsme všechno vyřídili, co tam potřeboval a teďka frčíme zpátky. Ještě se zastavil cestou ve Stavebninách, ve Vrchlabí. A frčíme na zpátek k obědu. Po obědě ještě nevím co, možná, že skočím za chlapama na nějaký to pivečko nealkoholický. Uvidíme ještě. Není to nic moc, jako ta reportáž z toho vejletu, ale jak říkám, když jedu prostě s klukama někam, tak je nechci otravovat nějakým svým tlacháním, anebo prostě natáčením, tak se vám snažím vždycky akorát udělat aspoň nějaký fotky a to je celý.
No, já už jsem doma. Vrátili jsme se kolem 12. hodiny. Něco jsem pojedl, pak jsem se trošku natáhl. Včera jsem se dozvěděl, jsem se musel chechtat. Dokonce někdo pod nějakým falešným jménem komentoval na YouTube s tím, že jsem prodal skupinu asi za 1500 euro, že jsem prase dobytek, že doufá, že mě někdo sundá. Někdo tam k tomu vtipně poznamenal, že už mě tenkrát sundali z babety. Jo. Já jsem se tam divil akorát tomu, že jsem ji prodal za tak málo peněz. To jsem myslel, že jsem to vydělal, že jsem na tom vydělal víc, když jsem ji předal vlastně paní slečně nebo dámě, která ji má teďka pevně v rukou a za který si myslím, že to prostě bude fungovat. No a dneska mě psal dokonce i jistý hodně mediální člověk, že ho pan Hvězdička se svými teoriemi a lži chtěl prostě přetáhnout na svou stranu a ho prostě poslal s tím někam. Jo, tak mi to taky jenom prostě psal. A jsem psal, že to prostě neřeším, že mi bylo z toho jako hodně ousko, jo, z toho, co o mně prostě začalo kolovat, aniž by cokoliv z toho byla prostě moje akce. Já jsem ty věci sdílel tak jako další lidi, protože jsem měl prostě jenom pocit, že by třeba se té akce skupiny lidí, kteří se mi pomohli nebo rozhodli pomoct, že by se třeba chtěl zúčastnit víc lidí a proto jsem jejich dobrý úmysl sdílel. Čímž jsem to samozřejmě zároveň zazdil, protože tím, jak jsem to prostě dal na veřejnost, tak se bohužel objevili prostě závistivci, hrozící soudy a dalšími věcmi. A píšou mi lidi docela zajímavé věci. Jo. Tady mám třeba, že spousta lidí neskousla, že jsem prostě stejný podvodník jako Mikeš. Jo. Že údajně teď ze sebe dělám strašného chudáčka, že si snad lidi mysleli, že už jsem napravený, ale ono tak tomu není. Já bych jsem strašně rád věděl a důkazy mě zajímají. Hlavně důkazy, jo, který já prostě nedostávám. Když už někdo něco řekne, měl by to mít podložený, jo. To znamená, když někdo řekne, že já si tady ve vesnici půjčuju peníze, čemu jsme se chechtali včera se Zdendou, jo, tak by to měl mít asi podložený. Jo. V té zprávě, co mě přišla, stojí, že prej já jsem se nenapravil a že jsem chtěl využít skupin na to, abych měl nové auto za 100 táců a zadarmo. A za chvíli by to bylo, že prý bych potřeboval nový počítač, nebo že nemám na nájem. A že jsem nenažraný a snažil jsem se využít její důvěřivosti. Tak. Ta akce s tou pomocí, která měla směřovat vlastně mojí osobě, konkrétně se jednalo o jistý dopravní prostředek, vůbec nebyla z mojí hlavy. Já jsem se ráno probudil, jelikož ještě v té době jsem byl členem jistý nejmenovaný komunity, ze který jsem později odešel, abych nebyl s nimi spojován, aby prostě dál se jim nemohlo škodit z toho důvodu, že jsem prostě mezi nimi. Jo, takže jsem to prostě dal jim na vědomí a odešel jsem.
Ráno jsem se dozvěděl prostě o jejich záměru. A musím říct, že mi z toho bylo fakt úzko, bylo mi fakt dobré kus toho, že se prostě někdo rozhodne pomoct existenci, jako jsem já. I přesto, že mi prostě zkrachovalo podnikání a prostě mám ještě co odčiňovat a co splácet. Jo, byl jsem z toho fakt jakoby na měko. A v momentě, kdy vlastně po pár dnech se zjistilo, že takhle se ty věci nedělají, tak se ta věc celá rozpustila a vše se uvedlo do původního stavu. To znamená, že nikdo nebyl na ničem jakoby tratnej. Určitě to nebylo tak, že já bych něco z toho dostal nebo měl. Jo. A všechno se prostě zase po tom omylu, jak říkám, jo, všechno se napravilo, dalo se to do pořádku a tak dále. Nechápu, kde se vzalo nějaký auto za 100 tisíc. To se zase prostě začalo objevovat v nějakých prezentovaných lžích. Říkám, zase jsem nedostal prostě žádný důkaz, i když jsem o ně několikrát prosil. Jo. Pořád říkám lidem v mailech, prostě máte nejasnosti, nebo v mailech, ve videích, prostě komunikujte, tady máte můj mail. Jo. Problém je v tom, že... Ale jo, včera musím říct, že mi psala Věra. Ptala se mě na nějaké věci ohledně, že si prostě vylustrovala insolvenční rejstřík a měla v tom nějaké nesrovnalosti, tak já jsem jí poslal odkaz na video. Je to v seznamech videí, jo. Zamyšlení s hrochem se jmenuje ten seznam a tam je video, že jsem podvodník a zloděj. Tak to si pusťte, tam vlastně od začátku říkám, jak se věci měly, jak k tomu došlo, jo. Já nevím, jak to je dlouho, prostě někdy minulý rok jsem s tím vyšel prostě na veřejnost, že já jsem měl prostě nějaký problém. A tak nevím, už jako nepsala, jo. Jestli na to koukala, nekoukala, nebo jestli má nějaký dotazy k tomu. Ale říkám, já jsem prostě o nic jsem nežadonil, akorát, že jsem ten vynikající záměr, nebo pro mě spíš asi neuvěřitelný záměr jistý skupiny lidí, prostě zmínil ve videu. No, tím jsem to prostě zabil, nejenom ve videu, dokonce jsem to i sdílel, a nejenom já, sdíleli to ještě asi dva nebo tři lidi v té facebookové skupině Mikeš není pán a nikdy nebude dva. Rozhodně jsem nechtěl z nikoho nic tahat, bylo tam napsané, že celá záležitost je dobrovolná. Ale jelikož několik lidí mi psalo, hrochu, připni to jako příspěvek prostě nahoru, ať je to vidět, ať se každý furt neptá, jak pomoct, jak se zapojit, jo? Tak jsem to prostě udělal. Jo? Proto mě mrzí, když jsem prostě spojovaný s tím, že jsem chtěl lidi ve skupině okrást, nebo nevím, jako, co koho vede k tomu, vytahovat prostě tyhle ty lži. Jo. A říkám, když už něco tvrdíte, tak buďte hrdinové a kontaktujte mě. Jo. Nebavte se o tom prostě někde v nějaký skupině. Ondra Maleček poslal mě svoje telefonní číslo. Hele, Rochu,
řekni mi to, chci si to prostě taky od tebe poslechnout, všechno jsem mu řekl od začátku. Dopadlo to tak, že pan Hvězdička se s nimi pořádal stylem, když nejedeš se mnou ve špíně proti Hrochovi, tak nepojedeš s nikým. A z facebookové skupiny ho vykopnul. Jo. Zřejmě, prostě jak má na věc trošku odlišný názor než pan Hvězdička a nechtěl mě prostě bez nějakých důkazů podupat, byl v tom obrovský problém. Jo. Říkám, jako hodně mi to mrzelo, to, jak se lidi vlastně ke mně teďka zachovali, to, že na mě prostě tahají nějaký špíny, aniž by měli jediný důkaz, jo, že bych měl někoho podvádět nebo okrádat. Říkám na rovinu, že u mě se nic za poslední léta prostě nezměnilo. Ze skupiny jsem odešel úplně z jiných důvodů, který už jsem prostě jmenoval několikrát. A nebudu prostě pořád psát na zeď, já odcházím. Což v pravidlech jste to četli. Jo. Žádný psaní, pokud se ti prostě něco nelíbí, tak odejdi. Jo. Takže jsem to prostě takhle udělal. A jenom proto, aby ta skupina prostě nezanikla a neumřela, tak jsem tam dosadil dvě děvčata, o kterých jsem si myslel, nebo o kterých si myslím, že ta skupina s nima bude mít prostě úplně jiný rozměr než se mnou. A říkám prostě, kdo se mnou bude chtít nadále komunikovat, může mě, já nevím, kontaktovat. Máte tam mail, jo, máte tam na mě pod každým videem kontakt. Hodně lidí si mě přidává teďka do přátel na Facebooku. Dost lidí mi píše, jestli bude nějaká skupina. Nevím, jestli je to v současné době jako vhodný, když ty skupiny prostě v Mikešovi už jsou asi tři. Nevím, dokonce teďka mě psali i lidi, jestli nechci správcovat skupinu, kde je asi přes 17 tisíc lidí. Tohle to zvažuju, to taky prostě nevím, protože teď ode všeho tak nějak odpočívám, no, akorát prostě občas mě přistane zase nějaký těžko uvěřitelný příběh, jo, jak prostě někde lžu nebo někoho ukrádám. Takže to vždycky jenom přečtu, no, a jako zamrzí mě to, že lidi prostě vytvářejí příběhy podle své nálady, jo. Takže prostě jím je na nic, tak prostě jdem, tyve, něco na toho racha zase vymyslíme, jo, to. Ale na to jsem už v životě vydržel strašně moc věcí, než abych se nechal prostě zlomit nějakýma blábolama a nesmyslama. A jestli máte opravdu nějaký důvodný podezření, že někoho okrádám nebo že podvádím lidi, že nejsem napravený, přestože po tom, co mi to podnikání zkrachovalo, tak měsíc co měsíc hradím závazky a z dobré vůle jsem založil prostě skupinu o Mikešovi, kde si myslím, že se udělalo několik dobrých věcí. Pomáhám prostě lidem nakupovat věci v cizině. Prostě pomáhám. Kdo mě o pomoc požádá, tomu jsem vždycky rád pomohl. Jo, teďka třeba i přes Messenger jsme s Jackem diskutovali o spoustě věcech. On se mě ptával na věci okolo skupiny a něco okolo podnikání, tak jsme to rozepsali.
psali jsme si o tom. Závěr byl takový, že prostě v té době jsem byl negramotný hlupák, finančně negramotný hlupák, což vlastně máte i v tom videu, jak jsem vám o něm říkal, v těch seznamech videí, takže určitě doporučuji zhlídnout. A nevím, co jiného říct, jako venku je sluníčko, krásný počasí a nevím, no, jako člověk, který má zdravotní problémy, se raduje i z takových maličkostí, ale naopak ty zdraví prostě mají potřebu řešit kraviny a ještě prostě do mrzáka kopnout, takže říkám, ve videích jsem nelhal, nebudu to dělat ani nadále, jo, ale bránit se budu určitě, protože bránili byste se i vy, taky byste si to nenechali líbit. Budu se bránit i já. No. Přišel mě komentář dneska. Bylo tam, že dotyčný, a teďka nechci urazit, jo, a tam bylo hajzl, nebo jak to měl v tom niku, že by prosil víc videa s kočkou, že se mu prostě líbí, že ta kočka je jako pes, jo, že prostě, když jdu na zahradu, tak ona utíká mě vítat. Jo. Když se rozhodnu jít kolem zahrady, tak ta kočka prostě jde přede mnou, za mnou, prostě jde se mnou. A že by teda poprosil o víc materiálu s kočkou. Takže jsem mu napsal, že určitě strašně rád vyhovím, že mu děkuju za komentář a že přeju krásný víkend a tak dále. Psal to i Marcel ohledně té kočky, takže určitě se budu snažit zase něco s ním udělat. Říkám, teď je to takový slabší, protože jelikož tam obchází ten obšourník, tak prostě kočka se večer zavře a aby měla aspoň v noci klid, jo, když jsou teďka takovýhle mrazy, takže teď mě moc naproti neběhá. Mně teďka přišel komentář na YouTube, teďka jenom mrknu a ještě něco řekneme.